Čau, je tady už třetí díl z naší série, jak být profíci ve food režimu na FIFA. V minulém dílu jsme si, nebo takhle, v tom předminulým jsme si ukázali vůbec ty základy, co hrát a takhle. V tom minulém jsme si už postavili tým, kde už máme souhru 100, ten tady máme jednou před náma, to lze říct. No a teď už přichází konečně na řadu to, co asi si lidi kvůli tomu kupují FIFA, což je hraní samotného fotbalu. Tak se do toho pustíme. Ještě teda předtím, jestli chceš něco dodat. My jsme si ještě vlastně říkali jednu věc před tím natáčením, že každá FIFA, já jsem tě teď pustil vždycky slovo. Zadíve, ahoj. Že každá, promiň, jsi tak Johnny, ale už ho znáte. Ale že každá ta FIFA vlastně, že ti vždycky nabízí, ale pokaždý prostě tě nechává hrát nějakým způsobem, jestli to říkám správně. Jakože jeden rok fungují přihrávky, druhý rok fungují centry, třetí rok fungují, co funguje teď? Je to tak, každá vlastně ta FIFA, víceméně možná se to pro někoho může zdát, jako kdo třeba jako hraje gaučově takzvaně, že ten rozdíl nepozná, ale v momentě, kdy to hraješ na nějaký úrovni, tak vidíš, že najednou tenhle styl, jako tady ty kombinace najednou absolutně nefachá a musíš to hrát úplně jinak, takže v tom je to ale možná i takový to kouzlo, že každý rok se vlastně učíš něco novýho. Minulý rok to byla jednoznačně házená, to nebylo ani pomalu fotbal, to byla opravdu ťukačka kolem vápna, hodit to na vápno, otočit se, střela, opravdu házená. Předminulý rok to zase byly hodně hlavičky a tak podobně, předminulý rok to byla jenom rychlost, prostě utíkat. Jo, takže každý ročník je trošičku specifický v tomhle, tak asi je to dobře, aby to bylo nějakým způsobem prostě každý rok jiný. Jo. A tenhle rok to zatím vypadá fajn, že to je celkem pestrý dopředu, že si můžeš vybírat, docela i jako zatím se zdá, že hodně formací funguje, že si můžeš i třeba dovolit zariskovat dozadu, jo, vždycky funguje trošku jinak obrana a tak podobně, takže uvidíme, jsme na začátku tohoto ročníku, ale myslím, že už si nějaký typy můžeme říct. OK, dobře, takže tady máme ty režimy, Squad Battles, Division, to jsme si už říkali v tom prvním dílu. Co doporučuješ hrát, teda vlastně to jsme si taky možná už trošku říkali, ale my se pustíme asi do těch Squad Battles? No, teď určitě, s tím týmem, co máme, hlavně online, pokud si k tomu něco chceme říct, tak můžeme pozastavit hru a tak vlastně. Takže určitě Squad Battles, jinak prostě hráči hrajou Division Rivals i Champions, jsem tam draft do toho. Jo, to je hlavní, Battles se dělají jenom kvůli balíčkům, říkám, je to offline hra. Je to fajn na vydělání mincí, je to fajn pro začátečníky, ale s online hraním se to nedá srovnávat. Prostě, jo, tohle takže, se časem umrzí. Jednak za druhý prostě chceš hrát online, chceš hrát proti nikomu, ne proti počítači, takže. Tak, jako takhle, hraje se prostě na legendární. Jako, fakt jo. Legendární, ultimatení. To už je fakt jako pocení i s hlavním týmem, to nedoporučuju ani jakoby někomu, kdo je fakt dobrý, protože jo, chceš jako, když si to zahrát, tady to ti to skoro nepůjčí míč, dělá, jako je to toto, že legendární, ta se dá porazit, i pokud nejsi úplně jako světová špička, jo, je to takový, že ultimátní je opravdu spíš jako až jako voprus, a legendární jako mám pojít, že asi bych dal legendární, doporučil bych třeba pro ostatní, pokud začínají profík, poloprofík, jo, něco takovýho. Okay. Ale vzhledem k tomu, že si o toho budeme povídat, já třeba poloprofesionál, okay. To je úplně jedno. Takže tady si to ještě můžu upravit. Můžeš si to upravit, jo, vlastní taktiky a tak podobně, čísla dresů a tak dále. A jdeme do hry, vytváří nám to tady tu relaci, takže klasicky můžeš hrát i ve dvou. Jasně. Takže OK, vybereme dresy, modrý, červený, to je nice. A jdeme na to, let's go. OK, jak jsme se bavili, šipkama změníme na ofenzivní, kde máme formaci 4-2-3-1. Teď vidíme soupeře docela dobrý, už nám dal góla, 1-0 vede. Už začínáme se potěšit. Je to tak. Ale ve finále je to úplně jednoduše. Základ je začít hru, změnit si to do vlastních taktik, na co si to zvolíte. Takže my teď volíme ofenzivní, tým se nám hned ze začátku přepne do 4-2-3-1 formace a už je to na nás, jak budeme hrát. Jasně, musíme prostě tlačit dopředu, protože prohráváme 0-1. Jo, ale samozřejmě to se otočí, akorát to úplně nevidím, takže vůbec. Protože abyste to pochopili, my tady máme kamery. No, já to vidím přes tu kameru, takže. To je sválně, že abys právě ukázal, jak to vidíš, tak to dáš. To jsem tam měl na to amatéra, teda, no. Ale základ, jak říkám, je přes šipku změnit si vlastní taktiku.
jakmile tohle to, tak se hraje. Jak říkám, tady ta minulá FIFA byla vyloženě o nahrávkách, teď už je to i takový, že se dá i centrovat, i hrát pomalu, i rychle, takže takový víc fajn. Nicméně právě pokud vidíme, že prohráváme, já soupeři odevzdám balón teďko a doporučuji třeba, když potřebujete, nebo tady tu FIFA se hodně vyplácí pressing. Mášete šipku dolů, dáte tlak týmu a koukni, jak všichni začnou lítat jak fretky a je to fakt strašně OP. Ani to tady ten ročník, jo, každý hráč je najednou obsazený, jak vidíš. Teď si to zrušíme, aby se nám to neplejtvalo, ono se ti tam ubíhá takový kolečko. Aha. Takže fakt doporučuji tenhle ročník, ten pressing je úplně super. Uvidíme, jestli EA v nějakém updateu to upraví, protože ono to ani nebere jakoby kondici, staminu hráčům. A prostě krásně se tím získává míč a doporučuju fakt to pravidelně jako používat. I když třeba jako nebudete prohrávat, tak ten pressing je super, jak získat balón. Jo, rozumím. To je docela dobrá vychytávka. Je, akorát zase na druhou stranu možná je to až moc jako OP. Myslím si, že přijde update, který to třeba, že to bude stejně jako dobrý, ale hráči budou pak hrozně vyšťavený potom, protože opravdu, jo, když to zapneš, jasně, tak pokud hraješ jak San Marino, tak najednou hraješ jak Barcelona, jo, s tím pressingem, protože opravdu bráníš hráče. Opravdu všichni tam začnou běhat, obsazovat si. Je to třeba i fajn, když ti soupeř nepůjčuje balón, tak to zapneš, abys vlastně se dostal k míči, protože ten pressing je fakt účinný. A tu formaci ty měníš jak často u té FIFA, jako u toho hraní toho zápasu? Hele, víceméně takhle, pokud nehledáš zrovna formaci, tak teď jako switchuju pravidelně třeba každý poločas, ale protože hledám, co mě sedí. Jo. Ale ve finále, když si vybereš svoji formaci, tak jí hraješ 90% času. A maximálně pak, když prohráváš, tak tam dáš nějakou ultraofenzivní formaci, kde prostě dáš 3 backy a všichni dopředu. Takže to spíš jako když potřebuješ třeba dohnat jako gól na konci. A nebo naopak, když vedeš a vidíš, že soupeř teďko jako nějakým způsobem jako nad tebou bude mít asi tlak a bude chtít to, tak se ještě dá měnit, ale to taky není tak častý, protože víceméně si zvyklej na tu jednu svoji jako jednotnou formaci a pak když se to změní, jo, tak možná kolikrát je i jako na škodu vlastně hrát něco, na co nejsi tak zvyklý, jo. Takže spíš to dělám tak, že hraju jednu formaci, když prohrávám, tak na posledních 10 minut prostě změní formaci na nějakou ultra ofenzivní, jinak se prostě hraje to, co ti nejvíc sedí. Co se spíš mění, jsou třeba taktiky. V momentě, kdy třeba vedeš a potřebuješ udržet tak jako vedení, tak se dá všichni za míčem, to znamená, jakmile ztratíš balón. Tak všichni tam běží, jo. Ne, právě to je, pozor, to je domněnka. Tak pardon. To není, že všichni běží za míčem, ale všichni se stáhnou za míč. Jo, že i útočník vlastně je pod balónem. Jo, já myslím, že všichni snaží dostat ten míč. Ne, to právě si hodně lidí myslí, aha, ale vlastně je to tak, že vlastně všichni za míčem, tak to znamená, že celá vlastně ta formace se bude posouvat, aha, víc dozadu. Takže to třeba dávám, když vedu, stažení útočníka nepoužívám, ale ten pressing, offsideová pásce ještě dá hrát, to už je potom další level. Offsideovou pas ani nepoužívám, je to hodně riskantní, ale zase, když se to někdo naučí, tak se z toho dá taky těžit. Pak tam máme třeba ofenzivní krajní zadáci, když třeba vidíme, že soupeř vlastně má jakoby hráče víceméně na středu a na krajích má mezery, tak si můžeme pomoct, ať nám beci nabíhají. To zase dáme tady těch přes šipky, vlastně tam vidíš, ti naskakují útoční obranné taktiky. Jo, takže víceméně se používá max ty ofenzivní krajní zadáci, ale hodně pressing. Všichni za míčem a offsideová pas. No jinak například třeba ještě při rohu, tak minulou FIFA to nefungovalo vůbec, hlavičky, ale tenhle ročník jsou super, třeba rohy na přední tyč, tor pokud máte, jo, vidíte třeba jako soupeři na konci, pokud máte třeba Cristiana Ronalda, tak na přední tyč hrozně často padají góly. Jo, minulou FIFA se takřka do vápna necentrovalo, protože byly hrozně nerfnutý hlavičky, ale tenhle ročník prostě zase hlavy jsou zpátky a nějakým způsobem fungujou. Teďko máme po poločase 3-1, měnil bys nějak taktiku, nebo je to spíš o tom vidět na tu televizi? Tak je to základ vidět na televizi. Hele, jak jsme říkali v předešním díle, třeba vidí, že týpek tě přehrává, 3-1 nad tebou vede, tak si říct, hele, tyjo, nic dopředu jsem neměl, musím něco změnit, tak bych třeba dal tu tvoji druhou oblíbenou formaci, třeba se to povede.
A asi takhle, no, že vlastně ve FIFA, protože i třeba nějaký jako formace, jedna formace líp platí na tuhle tu formaci a podobně, takže prostě pokud vidíš, že o poločase opravdu seš ten horší hráč a není to jakoby jenom smůla, tak zkusit právě tu tvoji druhou oblíbenou formaci třeba a podobně. Nebo naopak, když prostě si jsi jistý tou formací, tak si třeba řekneš, hele, zkusím to takhle přes strany, tak si dáš, tady půjdeš do taktiky, dáš třeba, rozšíříš víc šířku hřiště, s tímhle se občas třeba hraje během zápasu. Naopak dáš třeba když vedeš, tak dáš, že budeš hrát dlouhý, jakoby, že dáš stažení, jo, dropback takzvaně, a dáš dlouhý balóny, ať vlastně, když získáš míč, ať hraješ na breaky. Jo, takže tady to zase nějakým způsobem jako posuneš, jak se vyvíjí hra. Takže s tímhle se taky při zápase hraje. A nebo třeba dáš instrukce, že vedeš, tak dáš, jak se ti obránci, teda záložníci vracejí do obrany, dáš jim návrat do obrany a zase budeš mít trošku defenzivnější to. Takže s tímhle opravdu se dá vyhrát i během toho zápasu. A určitě je to prostě to, co člověk získá zkušenostma a pokouká třeba od ostatních trošku. Střídání hráčů, má to smysl? Jako, nebo taktizuješ třeba, jako, že taktizuješ, nebo dá si tím taktizovat? Ale určitě, střídání, zase je to o FIFA, jo. Byl ročník, kdy se takřka nestřídalo, protože ty kondice neubývaly, nebo nebylo poznat, když ten hráč měl slabou staminu, nebo výdrž. Ale poslední dobou je vždycky ty tři střídání, víceméně vždycky necháváš hroťáka, protože tam máš nejkvalitnějšího hráče většinou a ty tři pod ním měníš. Že opravdu, a je to přesně z toho důvodu, aby v momentě, kdy a třeba se střídá kolem 60. minuty, klasicky jako ve fotbale, abys tam dal čerstvý a vždycky rychlý hráče. Vždycky tam dáváš rychlýho hráče a je to přesně o tom, že ti v 80. minutě předběhne unavenýho stopera a díky tomu třeba vyhraješ. Takže rozhodně střídání, doporučuju vždycky křídelníky, krajní hráče, dá tam rychlost, prostě rychlost jako vždycky bude výhodou. Jo, takže třeba Adama Traore z Premier League, jeden z nejrychlejších hráčů jako vůbec na světě, tak i když nemá dobrou střelu, tak se prostě hraje, protože uteče, hodíš ho tam v 70. minutě a vytvoří ti díky tomu té rychlosti 2-3 akce, jo, takže určitě střídání, nebo naopak se dělá, když třeba ty kreáci, a nebo třeba, že dáš čerstvýho beka, aby právě ten bek byl čerstvej na toho ofenzivního hráče. Ale víceméně prostě ofenzivní hráči dá tam rychlý štírky, aby předběhli unavený obránce. Jedna věc, střídání. A co kamera, nebo jako takovýhle vůbec základní věci, používáš něco speciálního? Určitě, default se takřka nehraje, takže v nastavení když si přizpůsobíme i kameru. Dělá se teda i přizpůsobení ovládání. Tam je to už takový asistence tady, poloasistence, zase každý profík radši něco tady to, jo, to taky spíš jako obšlehnout nebo takhle. Člověk si musí jako vyzkoušet. A kamera taky velmi individuální, ale dva typy. Kamera telebroadcast, nejhranější vlastně, jo, klasická kamera se takřka nehraje. Hraje se telebroadcast, televizní přenos. Nejhranější kamera profíku. Jo, potom si ji můžeš ještě upravit, že si ji trošičku jako oddálíš. To se dělá, že to dáš třeba takhle 0.017 třeba. Jo, už si s tím hraješ, co ti sedí. A nebo default i se hraje, jo, takže televizní přenos rozhodně. Druhá, tu teď hraju já, kooperace. Máš hrozně velký přehled. Jo, když si to teď pustíme, tu hru, tak vidíš, že vidíš celý hřiště. Jo, to je dobrý, jo. Takže vlastně teď máš ohromný přehled na hřišti, takže telebroadcast a kooperace určitě jako kamery. Moc díky k tomuhle, bylo to zase vyčerpávající, bych řekl. Když jsme tady neviděli na televizi a prohráli jsme, je poločas, můžeme to otočit ještě. Můžeme to určitě, my to otočíme bez ty kamery určitě, ale každopádně ty rady a tipy se určitě budou hodit každému hráči FIFA 21, nejen 21. A v příštím díle se podíváme, jak probíhají nákupy hráčů a těšíme se. Vy určitě taky. Čau.
attention.